Čau. Tak. Venku prší a už je navíc hrozně hodin, ani nevím kolik. 7:45. A mě se nějak ještě nechce domů. A mám tady hromadu věcí na opravu, vlastně jako vagón věcí na opravu, na který nemám čas. To jsou takový ty garážové věci, které nemusíte dělat venku, můžete je dělat jako v garáži. Proto na to v létě není úplně čas, protože v létě děláme venku. Chceme být venku, teda nechceme, ale musíme. Aby jsme nemuseli v zimě. Je tady toho povíc a my potřebujeme dát kabel nebo pár kabelů tady spravit, protože naposled, když jsme svítili na té akci jedný, tak jsme našli pár nemocných kabelů, protože jsem zase vytáhl jednu přepravku s prodlužovákama, kterou jsem již dlouho nevytáhl, protože kabelů s prodlužovákama, takovými těma klasickýma prodlužovákama, dejme tomu do většinou do 20 metrů, ale jsou tam až 50, tak těch mám asi 6 přepravek, takže vždycky vemu nějakou jinou, abych zjistil, jestli to valí či nevalí, a teď jsme našli přepravku, která nebyla úplně 100%, a tak si musíme opravit kabely. Bohužel i ty, co se opravit vlastně jako nedají, to jsou třeba tyhle. Tadyhle, tohle to se nám nelíbí, to potřebujeme zkrátit a strašně v tom něco chrastí, zřejmě to bude bordel a má to takhle nejty. Oni to nejsou nejty, ono je to něco jako zatloukací vrut nebo takový hřebík s drážkama. A jde to udělat způsobem, kterým jsem to dělal vždycky, to, že tadyhle do té díry tam pod to narvete nějaký šroubovák a brutálně to vyrvete ven. Není to úplně ono, chtěl bych zkusit odvrtat, ale já si myslím, že když to začnu vrtat, tak se to začne protáčet. Takže zkusíme to odvrtat a když to nepůjde, použijeme náš starý brutální způsob. No tak pome. Paráda tohleto, to se tam kvedla, není ani utažený, teda není to tam ani doklepnutý. Víte, je to poměrně tvrdý. No, tak to bychom měli a teď to zkusíme pořádně zničit. Zatím se to neotáčí. A zase, no, musíme pomalu, protože když to ohřejem, co se asi stalo, tak jsme v prdeli, protože se to propeče skrz a končíme. Končíme! Ještě ne. Ještě nekončíme. Ale myslím, že už se to vyhřálo. Dobře, tak to mě přestalo bavit. Jo, už se to vyhřálo. To bylo brzo teda a já to musím vrtat vysokýma otáčkama, nemůžu úplně pomalejma, protože jakmile se to v pomalejch zakousne, tak se začne otáčet, že jo, celý v tom. No je to! Velmi kulturní biznis. No a přesně takhle se to jako rozvejká. Ten plast, proto jsem to chtěl zkusit výjimečně odvrtat, ale to vlastně je taky neproveditelný, protože se to bude zahřejevat. No, to je ono. Ja, tak on tohle je dokonce vrut. Tak tohle to má přesně drážku jako vrut. Nicméně oni to tam jenom jakoby zamáčknou, no. Asi to pěkně za hovno, protože ty debilové jsou schopni tam dát normální vruty. Zřejmě, nevím, aby to bylo neopravitelné. A tenhle plast je pěkně na sračku teda. To je nějaký vysvícený od sluníčka celý ten prodlužovák. Tak se to rozpadá. To je hnus. Takový interiér, no, když potřebujete někde jako krátkou rozstrojku, tak je to ideální. Je to slabý kablík. To snad není jedna půlka, ne?
No tady to radši nepíšu. No ale tady 3,5 kW. Tak to asi bude jedna půlka. Smutné, velmi smutné. Jak se do toho dostat neinvazivním způsobem, těžko říct. Je pěkný hnus teda, už ta zásuvka. Myslím, že invazivním způsobem to asi není dost dobře možné. Já bych se do toho klidně dostal invazivním způsobem, ale to vždycky znamená, že se něco zničí. Jo, přesně takhle, no. Ty vole, jaký je problém dát tam normální vrut, ty vole. Teď ho tam můžete zalisovat taky úplně stejně jako cokoliv jinýho. Nebo zatlouct, nebo ty vole, co já vím, cokoliv prostě. Cokoliv! Kurva. No to je fakt peklo. Takže vlastně jediný funkční způsob je tenhle ten. Jak se to jako hodně rozpadá. Jak se to vyžužláme. No. To už je fakt ošklivá zásuvka teda. Jsem jednu šitou střihnu a tam jinou, protože tahle stá je vážně rozpadlá. Jako hodně. Zařev. To někdo krotí nějaký děti. Jo. Jo, navíc je to upadlý. Takže je to úplně ideální. To je kurva vážně ošklivý a tady jsme ještě utrhli kus toho nesmyslu. Kus toho plastu. To by nám ale nějak nevadilo asi. No, tam místo pro vrut ještě je. No. Co k tomu říci? Sráč ošklivej. Tak. No jde o to, že tenhle plast je prostě v prdeli. Takže vlastně jediné správné řešení je, to ještě vyndáme. No ne, nemyslím to hodit do koše. Ty, abyste dobytci, ty vole, jste taky všechno vyhodili. Ne, správné řešení. Ty, to je jako přilepený ještě. Ty krávo, ono je to k tomu fakt přilepený. To chci vidět, ten koš. No fakt jo. Ty krávo, tak to byli poctiváci v té Číně. To byli poctiváci. No, to bychom měli. Tohle můžeme klidně vyhodit. Tohle můžeme taky vyhodit. To můžeme taky vyhodit. Tadyhle ty hnusný vruty, šrouby, nejty. To můžeme taky vyhodit. Všechno vyhodíme. Tohle vyhodíme. Tohle vyhodíme. Jediné, co si nechám, tak je tohle. To občas potřebuju, když se to někde z něčeho ztratí. Když to je slint. Tak. Tak.
takhle to vyhodíme. A je to. No, takže tenhle kabel teď nic, protože já mám ty trojpsy, pětipsy, šestipsy a více psy hrozně zahrabaný a teď je nechci hledat. Nicméně jsou tady další dva. Tohle je opravdu ještě jako historie. Jo, tohle je takový krátký kus. Tam jsem chtěl vyměnit tenhle tu vidlici, protože problém totiž v těchto starých vidlicích je to, že že by byly úplně špatný, oni jsou super. Dokud s něma netřísknete, tak jsou nezničitelný. Problém je v tom, že ty kolíky mají malý průměr. A do běžných zásuvek, které už jsou vlastně jako na takovýhle normální vidlice. Třeba tady to je bohnutý ještě. To zase na to, za to zase někdo šlápnul, tyjo. Který mají takový normální průměr, už běžnej, tak tohle to se může stát, že v tom bude jiskřit, no. Že to ty, vlastně ty obýmky to jakoby nestahnou, ty plechy. Proto je to úplně jako nepraktický, tyhle ty starý obýmky. Tohle to by ještě šlo. No, tohle funguje. Zásuvky by šly, ale zástrčky jsou na hovno, protože prostě mají malý průměr. No, takhle když je to ohnutý, tak je problém v tom, že když se to snažíte narovnat, tak takhle ten černý plast praskne. Takhle už o kousek chybí nahoře, což by tak úplně nevadilo, on ještě funguje, ale když budeme chtít srovnat tohle, tak se nám to určitě ulomí. Ale my to chceme zkusit, samozřejmě. Byli jsme něžní, takže se nám to povedlo srovnat. Tím pádem dobré. Tady aspoň kdyby byl ten druhý šroub. No, ten kabel se vyprdnul. Tady se musí vyměnit určitě ta vidlice. Co je tady dál? Tohle je tady dál, jo? To jako nefunguje, nebo co? Už si to nepamatuju. Ty vole, šestka. Jo, ale tohle má aspoň šrouby, jo. Tohle má aspoň šrouby se zámkama, takže to jde rozebrat, když budeme potřebovat. 16 ampér. 6x zásuvka, dílka 1,5 metru. Od starého EMOSe. Vadné. Tady to píšou. Tady píšou vadné. Ale kvůli tomu jsem to jistě nepřinesl. Já jsem to přinesl jistě kvůli něčemu úplně jinému. A to, že mi to vážně nefungovalo. Určitě na jakém nápisu. Tak to jenom propípáme. Tady to propípáme. Aha. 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 Jo. Takže někde to nefunguje, ale nevíme kde. Jeden kábel, jeden vodič tam. Jeden vodič je tam unkontaktovaný a my musíme najít nejdřív nějaký přiblblej bezpečnostní byt tadyhle. Já je fakt nemám rád, ale aspoň ty vole to jde rozebrat. Je to moc široký, třem už širší, tak to je ještě širší a tenhle je úplně jiný a tadyhle. No, to by asi šlo. Ježiš, tohle bude zase masochistický video. Zase rád to chvíli, vole. Tady nebudu kurva rozebírat ručně takových šroubů do prdele.
Tak pojď, Jáchyme, nestyď se. Jo. Tak asi takhle. Asi takhle to nefunguje. Jo. Tak to zřejmě vypadá jako krásná výrobní vada. Jo. Protože tyhle ty jsou, to jsou ty vařený, nebo ty bodovaný. A tohle to... Neny. Tohle neny bodovaný. Neny. Neny. Mělo bejt, ale nějak se to nepovedlo, takže tohle je jediný problém. A jak my to teď k tomu přiděláme, aby to bylo co nejjednodušší? No nejlepší by to bylo bodovačku. Kdybych už měl hotovou tu bodovačku na ty akumulátory, tak bych udal a bylo by to, ale tu nemám. Vytahovat COčko, to je vyloženě prasárna. Takže to budu muset ustřihnout, dát tam oko, tadyhle tu pásku provrtat a přišroubovat to šroubkem. To je ale hrozný. A nebo bychom to mohli zkusit přiletovat. Což bude taky hrozný, protože to na tom nebude chytit 100%. Ale možná bychom to mohli zkusit, ne? Co? Tady takhle, tady je to vidět, kde by to mělo být. Kdybychom to tam takhle... Stejně nebude držet. No, nebude, no. Teda, ne, že by to nechtělo držet, ale ono se to nebude chtít chytnout, samozřejmě. A to i kdybychom si to jako hezky obrousili takhle, takhle očistili. Slintu. Já jsem tady měl někde pájedlo, takový veliký. A už tady asi nemám. Jakože jsem si ho vzal zase domů do prdele, tam mám dvě takový velký kobily. Nevím, já ho zkusím najít. No nenašel jsem to, to někde doma. Tam jedu. Tak jsem vytasil mamutovku. Jo. Tak to schválně zkusíme, jestli nám to ohřeje, já si myslím, že ne, ale aspoň ne, aspoň teda ne v rozumném čase, že? Ty vole, ono to na tom drží, jo. No tak to mi ho vyndej. No tak jo, tak zkusíme ještě tohle. Taky drží, jo. Tak já už to nechápu. Se týčí mě zbláznili, ty vole, ne? To dělat takhle, že to jde pájet. Když jsem se takhle chtěl připájet, tak to šlo fakt asi jenom tím celočkem, kdyby přivařit. No dobře. Jako pokus? Dobrý. Tam přismrknem. A bude. Ne, co? A bude. Jaj, já si něco musím vzít, já to pálí do ruky. Já chci ještě zkontrolovat, aby jsme to měli jako na správném místě, aby nám to nepřekáželo. Jo, to by šlo. To by šlo. Já si musím vzít. Já si musím vzít něco.
čím si to podržím, protože jinak uhořím. Jinak uhořím. Zatím se to teda neohřálo tak, že by se nám to tady ponožilo do toho lina, tak snad k tomu nedojde. Tak bych to chtěl takhle víc na kraj, ale vy zase byste to viděli. Jo. No ty vole, tohle je biznis. No, myslím, že přiletovaný je to poctivě. I když jsme se s tím srali, pořád to bylo rychlejší, než to střihat, lisovat tam oko, vrtat díru, hledat šroubek. Tyhle dída, no. Takže. Jo, tyhle dída, tohle patří z druhé strany. Asi dobré, no. Tara Dída. No. Tara Dída, to můžeme složit děti a tam nechám tyhle ty posraný šroubky, hlavně proto, abych je nemusel měnit teda. A Tara Dída ještě. Jo, ten. Tara Dída a 1, 2, 3, 4, 15 debilních šroubků s bezpečnostním zámkem. Kurva sráč. Tohle je vyžužlaný. Máme něco méně, jak bych to řekl, co by mě méně sralo. Tak. Musíme tohle. To je lepší. Sere mě to taky. Ty šrouky nejenom jako, že jsou bezpečnostní, ale ty zámky v tom jsou naprosto strašlivý. To je tak sračkózní. Tak, tady to kuchneme do zásuvky. Zapneme. Hodíme se mamutovku. Mamutovka prdí. Takže tohle máme hotový. No tak jeden z pěti. Tak to jsme úspěšný hovado. Tak tohle je taková historie podivná. Je to hruzo strašný, jo, ale úplně kdysi se ke mně ten kabel nějakým způsobem dostal a od té doby ho mám prostě v bedně a je to opravdu strašný. To fakt lustý, poctivý gumák, tohle to je stará armádní zástrčka. Jako hodně, hodně stará. A tohle to je klasická prostě zásuvka s krabicí do bytu, že jo. Nebo klasická dvouzásuvka od ABBčka a
je to ještě dokonce i napsaný, tady to dokonce ještě i vidět. ABB. A tohle to je prostě krabice na omítku pod to. No, vlastně nevím, proč to tady je, buď se mi to nelíbilo, anebo to vážně nefunguje. Zkusíme to změřit. A změřit, to jsem řekl vtipně, propípat se myslel. Protože to je úplně nejjednodušší způsob. Tak, jeden kolíc. Funguje. Druhý kolíc funguje. Ty ochrana, jo. Funguje, takže to funguje, takže se mi to jenom nelíbilo prostě. Výrazně. Jako výrazně se mi to nelíbilo, mně se to nelíbí ani teď. Tohle je fakt ošklivý, no. A mě tohle to na prodlužováku nemá co dělat, samozřejmě. Tuhle tu armádní zásuvku, ta by mě asi nějak jako extra nevadila. No je to bakelit, takže je to jako křehký, ale je to jako pořádný kus bakelitu. Takže to by mi asi nevadilo. Ten gumák, je to je fakt poctivá tloušťka té izolace, jinak si myslím, že to je asi 1,5. Ale tohle to jako poctivý kabel není ještě popraskaný, navíc tady vidíte ty barvy. Jo, že tam jsou dva černý vodiče, je to fakt jako starý, dva černý vodiče a jeden takový, jak bych řekl, nevím, žlutej, šedej, no spíš šedej. Takže je to opravdu, opravdu historie. A já bych teda aspoň, já to úplně jako nechci vyhodit, ani nevím, jak je to dlouhý, jestli je to nějaký 5 metr. Aspoň bych tady tu zásuvku teda, ten tam dal nějakou normální, tohle je opravdu hnus. Tohle to stejně jako nemůžu nikde vytáhnout na nějaký akci, že jo. I když jo, tam co jsem svítil, teď tam to jako vytáhnout můžu, tam to nikdo neuvidí stejně, ale... Ale ty vole... Prostě je to... Zásuvka do bytu, no. A ona očividně na tom už nějakou dobu lítá, protože... jako velkou dobu, protože ta je odlučená jako svině. No tohle, kdo to... No, to je, no ty vole... Tak to je extra hnus, teda tohle. Ty krávo. No ještě jsem to přitáhl, tohle je už opravdu ošklivý. Ty vole, pojď ven, kemo. No dráty jsou to poctivý, to není 1,5, to bude 2,5. To je fakt lano jak sviň. No tohle vyhazovat nebudem. Klasická ABBčková zásuvka. Tohle už je teda nepoužitelný, že to hnus, tak do sklepa leda, ale tohle schováme. Tohle schováme. Do našich elektrozásob. Které jsou poměrně rozlehlé. Ale tohle prostě na kabelu bejt nemá, no. Jako ne, že by to nefungovalo, ale ty vole. Jako kultura nula, že jo. No. Tak, to zase schodíme dolů, protože teď nemáme ty konce na to správně. A pak je tady jeden kurevský dlouhý kabel, který já mám fakt hrozně dlouho. Ale hrozně tady blbne tohle. Tohle to, už když se ke mně ten kabel dostal, já jsem to taky koupil jako nějaký bazar, tak tohle už bylo takhle opálený, ale fungovalo to nějakým způsobem, jo. A teď už je to prostě... Teď už bych řekl, že to fungovat jako přestává, občas to má tendence to vypadnout, což si prostě nemůžete dovolit na akci, že jo. Že to normálně funguje, pak třeba tam někdo projde, kopne do toho, nebo... A ono, jako vypadne vám třeba zvuk, že jo, na akci, když do toho někdo mluví tam ke 200 lidem, nebo hasnou světla, nebo jedno světlo, nebo prostě... Na kabel je to poctivé, je to starý gumák. Vlastně ani nevím, proč si to takhle, je to jako zvláštní konec. No, ale takhle už ne, no.
Nevím, jestli podle mě ten konec je tam nové, jak je to takhle takhle opečený, tak si myslím, že vevnitř ty mosazní kontakty jsou vypečený, jsou vypálený, takže už nemají pružnost. A to je ten důvod, protože já když tam takhle šanu šroubovákem, tak ho jako vohnu, jo, ale on jde vohnout hrozně jakoby zlehka. Tam i zpátky, takže si myslím, že ty kontakty jsou prostě vyhřátý a jakmile jsou vyhřátý, a jak jsou vyhřátý, tak jsou měkký. A jak jsou měkký, tak se tady zahovnu. To je jasný přesně. No. Takže zase jediný správný způsob je tenhle. Chudinka, takový pěkný kabel to byl. No, tohle hodíme do řiti. A zase potřebujeme konec, který nemáme. Kurva, tak já to jdu najít. Ježiš, tohle je zprostý video. Tohle video úplně vohovně, ale přitom asi nejsprostší. Tak kolik je to tady kabelů vlastně už? Počkej, jako až 29 minut videa o úplným hovně, tak to je slušný, výkon. Jeden kabel, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Šest kabelů tady je a jeden jsme opravili, jsme dobrý a ostatní jsme ustřihali. Nebo rozebrali. Jo, jo, tak rozpracovanost je vysoká. Vyvolám ho. Tak, kolik je hodin? 7:45 je. A tak jo. A tak tohle bude fakt, tohle bude podivný video. To bude uchylný video. Tak tamhle, tady, někde tady v těch banánovkách mám takové malé skromné zásobičky elektrověcí. Takhle na ty prodlužováky právě. A už tam zase bednu věcí, co jsem přivezl z Pěrnýho dvora, to bych vám taky mohl ukázat, ale zase do jiného videa. No a tak se přes nemůže dostat, protože tady furt ta překliška blbá. Tak, tady někde. Tohle to je elektro, tohle je elektro, tamto je elektro. A tohle je taky elektro. Aha, tak teď nevím. Tamhle, nevím. Asi o těch šesti beden. Jo, tadyhle. Tady z těch šesti beden je vlastně pět beden elektro. Smutný. Hodně smutný. Rovnou mohu uklidit tadyhle to. Já nevím kam. Jsem tady ty kamery měly jako rozstříděný, ale to už se asi, to už tak asi nebude dávno. Jo, takže ze šesti beden jich pět elektro. Tím bej věřící, jak se začnu modlit asi. Jak to rozbalíme? To rozbalíme na stole, no. To už se sem nevejdem vůbec. Tyhle to už jsou takový... To je zase takový drátěnkový video, tohle. Video drátěnkový. No a tady máme nějaké zásuvičky. Konečky, začátečky a... Ale... Tak co potřebujeme? Potřebujeme... Na ten černý dlouhý kabel potřebujeme zásuvku, ale tu bychom chtěli... Ne...
ne 3 psa, 5 psa, 15 psa, ale potřebovali bychom jednu zásuvku na tyhle ty dlouhé kabely. Hele. Máme gumajkovka od starého Legranda, to by šlo. Zástrček tady mám hafo, ale to je gumovej, ale zástrčky mi došly teda, výrazně. To je asi poslední. Smutné, velmi smutné. Já muset koupit. No, takže jsou nějaký pséci. Ta zásobička. Co je tohle? Pětka, šestka. Pětka, tady je dokonce něco. Čtyřka s vypínačem, tady druhá čtyřka s vypínačem. No je tady toho dost. Naštěstí ještě něco máme. A my tady potřebujeme ještě vyměnit jednu obyčejnou zástrčku. No tak takhle máme pěti pseka na tu krátkou. Vole, asi ještě tady zničím svou mamutovku. Chce úplně obyčejnou zástrčku. Tak třeba tady. Takový nějaký bazar asi. Špinavý, no to nám asi nevadí. Tak. To nám zatím stačí. Práce jsme si přidělali spoustu. Tak tohle sem, takhle spářit to potřebujeme. Starýho Legranda. Zase nevleze dvojka. Kolik člověk potřebuje k životu těch bytů? Tohle můžeme hodit. To jsou ty podivné bezpečnostní byty. Teda to jsou bezpečnostní a podivné byty. A teď bych potřeboval... Já si snad budu se zakouřit, tohle já nevyfuním. Já asi nechci prostě. Třeba tyhle, něco hledám. Potřebovali bychom tadyhle asi jedničku PHčkovou, ne? Tak by do toho přiblblýho Legranda mohla pasovat, yes. Jo, tady to můžeme prostrčit, tohle máme povolený. Takže uvidíme, jestli nám to pronde. Jo, nepronde. To je pecka. Asi ve vnitř uvidíte úplný hovno, co, proti tomu světlu, no, tak nevadí. Jeden z těch plastů musíme vydlábnout ven, tadyhle ten třeba, tak. Ukáž. Teď už by to mohlo projít, když už to není zmáčklý, no jo. Už, ty vole, už. Tak, to bychom měli, teď to musíme uříznout, zaříznout. Pak tadyhle zkontaktovat. No, to je pěkná blbost. Tak, takže to dáme asi na dutinky. Bude stačit malý kousek odříznout. Takhle nějak by nám to mohlo stačit. Takhle
plus, minus, to bude stačit. Ty vole, já už zase valím plus, minus. Víme, že tam není, ne? Fáze nula, ty vole, to je přece jasný. A plusy a minusy si klidně můžeme říct. Kutinky, staré, ty vole, už je to asi úplně. Tohle to bude tříhodinový video o opravě jednoho kabelu. To bude mít úspěch, ty, na to budou koukat všichni, ty vole, všichni na to budou koukat. Všichni. Nevím sice, který všichni, ale určitě všichni. Jo, a teraz přijde na řadu trochu šroubováníčka. Sem 30, 40. Zajímavý je, že to tady není ani jako popsaný. 30-40. To vole, to je teda. Musím ještě zkracovat ty dutinky určitě. Já si ne. Jestli se to tady vyjde. Ten zeleno žlutý. To má takový velmi omezený prostor. Ten zeleno žlutý. No, takový mají vlastně. To je asi všichni. Jo, vešli jsme se. Jo, to bychom měli. Níčko bychom to mohli zavřít. A zjistíme, jak to tam vlastně patří. Takhle. Jo, my jsme to chtěli, ale ještě jako obráceně. Tak.
tohle a tohle. Malinko. Už se nám to chytlo. Tak, teď bychom potřebovali to tam jako trošku takhle zatlačit dovnitř, aby dovnitř nebyly ty dráty napnutý. Aby když se klasicky jakoby zabere, tak to drželo jenom tohleto. A nebyly vevnitř napnutý ty dráty, co jsou v těch svorkách. Což se nám asi povedlo splnit. A máme druhý kabel hotovej. Konečně tam normální zásuvka. Tak. Ty vole, tady ten kožený pásek, to je peklo. To není díra, já bych tady chtěl díru. Tady já mám prostřihovače na kůži. Mám je tady? Jestli ne, co? Ty vole, mám jo. Ty vole, já mám prostřihovač na kůži. Prostřihovač na pokožku mám. To je asi moc tlustý, ne? Tadyhle tu, tam zkusíme fouknout. Prostřihovač na pokožku. Máme tadyhle jednu. A to jenom tlustší, ty vole, to je. To pak nejde vyndávat, to je cool. Tadyhle to jako kjáva. Tak. Tady si to prostřihnem. Jsou sračkový nůžky. Tak co už? Kurá, už si konečně tu díru. Tady budu výron za chvíli, ty vole. Ještě úplně nevím čeho, ale něčeho určitě. No to je, no ty vole, to je nádhera, ještě jednu chci, tak to už bude úplně o nervy. Uh-huh. Já tady ty kleště mám tak jako, že mi zbyly, ale ještě na ně koukám, tak asi s bejtem měli radši. Díra jak do prdele, takže pecka. A tyhle hrůzy můžeme zase schovat do šuplíku hluboko. Tak. Máme kabel číslo 2. Tady máme dalšího. Tohle tady máme a tohle tady máme. Tak správná otázka spočívá. No, úplně nevím, co na teda za konec, protože já na gumáky moc ty vícepsy nedávám.
protože jsou to převážně venkovní kabely a tam by neměly být tyhle ty zásuvky, tam měly být ty utěsněný, jako jsem dával toho Legranda. Ale zase na druhou stranu, tady tomu stejně neodpovídá tahle vidlice. Zástrčka je prostě ta historie fakci, takže na druhou stranu by asi bylo jedno, když bychom sem dali buď obyčejnou zásuvku, nebo obyčejný prodlužovák, a nebo pěti pseka. Nechci, jestli tu máme nějakou úplně obyčejnou zásuvku. Máme třeba tady úplně plnou vobičku. Aby tam asi teoreticky, ježiš, to je špinavý. Aby tam asi teoreticky mohla být, jestli se to vůbec vejde. Tady do toho průchodu, a asi jo, ještě bychom ho zvětšili. Ale to se jaksi moc nepohneme, tak jde od toho k tomuhle, to není moc lepšení teda. Já radši bych tam dal taky toho Legranda vodotěsnýho, ale já už ho nemám. To byla poslední obyčejná zásuvka, která poslední vodotěsná byla v uvozovkách vodotěsná. Jo, tohle prostě. Tě mám samý vidlice, tak když si koupíte levnou vidlici, jo. Tak dopadne takhle nějak. To je tady tak jako spíš na díle už jenom. Ty vole, to je ještě Rally Grand. Takže se na tím hluboko zamyslíme. To je vidlice Le Grand, když oči je takhle zastaví všechno, tak to tak pilivy, nebo to je. No tam už je vybrát tohle, ale to je zase německá, no, to je nám hovnu. Tak tady máme něco civilizovanějšího, to je ABBčková zásuvka, už jakoby novější. Tohle nevím, čí to je ani. Elda. Jo, no je to všechno stejný, v podstatě. No, takže přivází v úvahu obička, pak tady ta gumovka venkovní, anebo třeba něco takovýhleho. Nevím, abych se přiznal, nevím. No a ještě vlastně musíme vyměnit tohle. To bychom mohli dělat rovnou. Tohle to tady být prostě nemůže. Už by to mohla dělat do budoucna problémy. Problémy by to mohlo dělat tohle. Problémy. Už jsem nějaký pěkný hlad teda, bych řekl pravdu. Myslím, že jsem dneska nic nepapkal asi. Tak. Co to složíme? Zásuvka, zástačka. Bude asi do skladu. Vlastně už bych řekl, že je spíš nepoužitelná.
Vzhledem k průměru těch kolíků, no. Třeba tuhle. Tohle toto je ta. Tady na to cvakadlo. Ono se to úplně dobře nerozebírá, tohle to. Pěkně na hovno. Co je tady i tohle, takový malý zázrak. Jeden z ten zdrhovací plast. Šel by to ručinky, ale oni se sem hrozně blbě vejdou do toho. Takže tady to výjimečně dáme bez nich. Tady ty staré zásuvky jsou ještě bez těch podložek pod těma hlavama, takže se to má tendenci kroutit. On pak ABBčko začalo dělat to, že pod hlavy těch šroubů začaly dávat podložky, takže to nemá tendenci, když to utahujete, vám to ten kabel sežrat. Nebo když ho tam dáte obráceně, tak vystrčit. Tohle to je ještě ten starý style, takže není to úplně ono. Navíc, jak jsme zjistili, tak ty vodiče jsou, bo tady ta hlavní izolace je málo oholená, přelili jsme o kousíček ji oholit, aby to nebylo úplně napnutý. To je 56 minut, to nemůžu ani vydat, ty vole, tohle video. My si všichni klepali na čelo, ty vole. Normálně my si všichni klepali na čelo s hodinovým videem. Úplně vohovně. Jaj. Ano. Tak se na ně asi ukoukat já. Před spaním, ty vole. Ten zdrhovací plast. Jdem takhle naperem.
No je to pořádný kabel, ona je to 2,5. Už to nezmáčknu. No. Teď je otázka, jak moc nám tady ty vodiče budou vadit. Úplně u nich nechceme potrhat izolaci. Samozřejmě. Tak, a je to. No, vydá. To je takovej podivnej, nevím, 2 cm kabel. Který se dřív někde trošku vypek. Ale to je upravený. No, takže jsme vlastně úspěšní, no. Udělali jsme... Ty vole, jak se to může zase takhle zamotat? Opravili jsme půlku kabelů, máme hotový 3 kabely ze 6. Což je vlastně úspěch na to, že tady ty kabely ležejí nevím 2 měsíce nebo jak dlouho. No jak který vlastně asi. Takhle je další, toto přijde, to přijde na ten 5 čokl. Ale to já už udělám asi potají, protože když vidím, že to video má teď přesně 1 hodinu a 3 vteřiny, tak už asi nechceme. Takže já jdu opravovat dál. A nebo já to udělám na ten, já to přepnu na časosběr a... asi nejhorší zásuvka na celé planetě. Když už ji namontujete, tak je dobrý, ale když ji je dobrá, ale při montáži to je naprostá katastrofa. To je taková sračka. Jinak nemůžu říct, že by byla jako nějak vošulená, že by byla jako nepoctivě vyrobená. Ona je jako vevnitř poctivá, ale tak blbě vymyšlená, že to není možný. Takže tady máme jeden hotový kabel. Tady je špekoun. Druhý, dal jsem sem nakonec toho Legranda gumovýho, protože to jsem se trošku spletl, ona tady ta stará armádní zásuvka, zástrčka je vodotěsná v uvozovkách, jo, takže jsem sem dal toho Legranda, to máme hotový. Tady máme vyměněnou taky tu vidlici. Tady jsme připájeli ten. Ne, vlastně tady ne, tady jsme dávali novýho pětipsa. Tohle to je tam, kde jsme připájili ten kontakt. Tak a teď už zbývá vlastně jenom tenhle ten poslední. Tam jsme měnili zase zásuvku Legrand. No, to znamená, že máme hotovo. Hodin je kolik? 9 hodin a nějakých pár minut. Takže končíme. Vyčurat, pomodlit a spát. Jdeme domů. Já tu mám ještě na opravu tamhle 2 kávovary. Ty jsou ze... No, to je jedno, to je natočím zase jiný video.
bruska a tak, ale to asi bude zase v jiném videu, nějakým smeťáckým pořádným. No tak jo, takže pa.